Peace.
after he had destroyed and fallen. Ty budeš pevný. Nechť bojí na život a na smrt.
Papa. Mám pro vás něco, co velice chcete. Poděkovat mi můžete později. So, we're going to finish it.
Thank you.
Nie
boju. Měli jsme dohodu, nezapomeňte. Vojna život a na smrt pokračuje. Jenom prostě měním místo. Thank you.